U každého MMORPG spoustu lidí zajímá především její endgame. Toho právě Lost Ark nemá rozhodně málo. Jak tedy endgame vypadá a čím byste měli začít, to se podíváme právě v tomto videu. Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na mnou slibovaný úvod do endgameu Lost Arku. Ještě předtím vás ale poprosím, pokud chcete podpořit moji tvorbu, dejte like na video, případně hoďte pod video nějaký ten komentář pro algoritmus. Také děkuji svým podporovatelům na YouTube a subům na Twitchi, díky kterým tento kanál může dále běžet. Asi toto video dělám trošku později, než bych měl, protože fronty už hrozně upadají a spousta z vás se jistě do endgameu dostala. Nicméně pořád jsem si chtěl nechat spoustu věcí více uležet, abych je lépe pochopil a zároveň mi do toho vyšla nová expanze Guild Wars 2, na kterou mimo jiné také chystám video. Stejně chci pro vás trochu ten endgame srovnat, jelikož když Lost Ark streamu na svém Twitchi, tak je zde od vás spousta otázek a nejasností. Zároveň pokud jste ještě s Lost Arkem nezačali, není rozhodně pozdě začít teď. Hra je jako taková pořád živá a díky tomu jak funguje, tak i nějakou dobu zůstane i na těch nižších levelech. Tak se na to zkrátka tímto videem podíváme. Lost Ark vás postupně bude přesouvat do endgameu již při expení, a to zhruba při 35. až 40. levelu. Není to tolik fixované na level, jako spíše na lokace a jejich dodělání. První tedy postupně dodělávejte oranžově označené questy v luteře, až vás hra pošle s lodí na moře. Zde totiž v rámci těchto oranžových mainquestů dostanete jeden takový velký, a to na nalezení všech 7 ztracených arků. Poté následujete především bledě modře označené questy na cestování po moři, kdy dostanete loď a celé širé moře na prozkoumávání. Doporučuji spíše ale z začátku se zaměřit čistě na ty bledě modré questy. Abyste se totiž dostali do toho skutečného endgameu, potřebujete doexpit 50. level a od lutery splnit postupně ještě další 4 zóny. Dokud nesplníte tuto hlavní questlinku v hradu Vern, hra vás do endgameu nepustí. A poté co ho splníte, je zde spousta věcí, na které se zaměřit. Takže, splnili jste Vern. Co teď? Dostanete s ním jeden power pass na boost další postavy na 50. level. Upřímně moc nedoporučuji boostit něco hned, protože já to takhle udělal hned po dokončení Vernu a s boostem postavy se mi pár věcí rozbilo, protože boost vám dá postavu o 302 item levelu a nějak zvláštně ještě přeskočí jednu zónu a celou jednu část tutoriálu o vašem ultimátním spelu Awakeningu. Takže řekněme, že jste si hru nerozbili jako já, máte čerstvý 50. level a zhruba 250 item level. Nyní máte dvě možnosti. Jít do zóny Sushire, kde za dokončení získáte prvotní 302 item level gear, nebo jít jeden z daily grindů této hry, Chaos Dungeony. Což jsou v podstatě jen takové instance pro rychlý solo grind hromady mobek. Ty můžete jít právě od 250. eye levelu a padá vám zde gear a měna na vylepšování, neboli honění gearu. Říkám tomu schválně honění, protože je to anglicky honing a prostě čeština je krásný jazyk. A ne v jiných hrách se honíte za gearem, ale zde gear rovnou honíte. Moderní MMORPG, dámy a pánové. Každopádně z těchto daily záležitostí získáte modré a oranžové krystaly, které právě používáte na honění tohoto gearu a zvyšování item levelu. Honit gear jinak můžete v každém hlavním městě, nicméně jako takový hlavní hub momentálně funguje právě Vern, kde najdete vendora pro tyto účely v dolní části města. Na zbroj potřebujete modré kameny a na zbraň oranžové. Abyste ale mohli gear vyhonit, potřebujete nejdříve předehru v podobě na expení Harmony krystaly, které vám padají také z dungeonů a dalších věcí, o kterých si ještě řekneme. Takže naexpíte danou věc jedním klikem a druhým jen vyhodíte na další level. Do nějakého 6. levelu zbroje a zbraně jsou šance na úspěšný vyhonění 100%, nicméně poté už šance na úspěch bude postupně klesat. Když vaše honění bude neúspěšné, tak se vám jen spotřebuje materiál a zvýší se vám šance na další honění. Není to tak jako v Metinu 2, kdy u kováře vylepšujete item a ten item se vám poté po neúspěšném vylepšení zničí. Takže vám jen přeji šťastné honění. Chaos Dungeony pro ty oranžové a modré krystaly jinak můžete chodit jen dvakrát denně a následně vás zde padá měna, za kterou si můžete u vendora nějaké další krystaly koupit. Nicméně pro takovéto casual hraní vám stačí vědět, že pro daily grind můžete zajít tyto dungeony jen dvakrát denně, aby se vám to nějak víc vyplatilo. Jak budete honit váš gear a zvyšovat váš item level, budou se vám otevírat i nové levely Chaos Dungeonů, ze kterých vám bude padat více této měny. Daily limity se jinak vztahují na všechny tyto úrovně, takže prostě za den získáte krystaly ze dvou vámi vybraných dungeonů. Jinak pokud nestíháte farmit každý den, tak nevadí. Načítá se vám i reset bonus, kdy poté získáte nějaký ten loot navíc, abyste nebyli tolik pozadu. Od 302 item levelu můžete následně chodit i takzvané Guardian Raidy, což je fight s jedním bossem. Silně nedoporučuji tyto bosse chodit sám, protože je pravděpodobně nedáte, nebo vám to bude trvat až moc dlouho.
Ze začátku po dané zóně musíte danou nestvůru najít a při fajtu u těchto bosů přesně nevidíte procenta HPček, takže prostě zabijíte jednu velkou nestvůru naslepo. Máte omezený počet životů na 3 skrz celou partu a zkrátka mlátíte bose, co se dá. Pokud se tedy zde chcete lognout do těchto raidů, doporučuji ze začátku zmáčknout matchmaking než čistě jen entry, protože vám to aspoň najde nějakou partu, než abyste tam chodili sami. Čím více vám zvyšuje item level, tím těžší bossové se vám zpřístupní a tím těžší taktiky zde jsou, které už vyžadují i nějakou tu primate grupu. Tyto raidy pro odměny a krystaly na honění můžete také chodit jen dvakrát denně, pokud odkliknete tedy Harvest Guardian Soul. Nicméně vstupovat do nich můžete jak chcete, ale podobně jako u Chaos Dungeonu budete mít o dost nižší odměny a ne krystaly. Od 340 item levelu se vám také zpřístupní první týdenní content, a to Abyssal Dungeony, což jsou těžší verze dungeonů, které potkáváte při expení. Z 6 za týden můžete získat goldy, s tím, že týdenní resety každý čtvrtek v 11 hodin dopoledne. Tyto dungeony jsou občas těžší i s náhodně vybranou partou, takže je fajn na to mít předem připravenou nějakou partu. Goldy obecně potřebujete na kupování dalších krystalů, měn nebo na obchodování na aukci s ostatními hráči, takže je rozhodně dobré z těchto 6 dungeonů týdně si odejít. A netrvají ani tolik dlouho, jedna část jsou v podstatě pouze dva bossové s nějakými trashmobkami mezi nimi, takže se jedná o celkem fajn probíhací content, pokud samozřejmě víte, co děláte. Na tyto dungeony, Guardian Raidy a Chaos Dungeony se přihlašujete v hlavních městech a většinou je proto vyhrazená jedna čtvrť, třeba jako na hradu Vern. Poté tu ještě máte možnost připojit se, pokud vám tedy padne vstupní lístek, do kostky, tedy takzvané The Cube, kde postupujete skrz podlaží buď sám nebo se skupinou lidí, podle toho, jak daleko jste se dostali, a tak získáte odměnu. Je to v podstatě takový Torghast, ale kdyby Torghast byl víc RNG a zábava. A snad jako poslední věc zde zmíním Fate Spire. Prakticky je to věž, která má 50 pater a každé patro má jiné nástrahy, které musíte překonat. Nezostáváte zde sice za první průchod s main postavou žádné suroviny na honění, ale za to zde můžete dostat hromadu jiných odměn, od kartiček až po skill pointy. Také zde pod keybindem Alt plus J máte takzvané unatásky, které můžete vzít 3 za den a načítá se vám do týdenního baru. Za ten získáte mince, které poté můžete směňovat dále za goldy nebo další měny, které zrovna potřebujete. Doporučuji je tedy dělat, jsou to takové workquesty v podstatě. A jsou zde i weekly tasky na proběhnutí určitého počtu Chaos Dungeonu a tak podobně, takže jen odměny navíc za něco, co už pravděpodobně stejně děláte. Celý content se jinak momentálně dělí na 3 velké týry, které postupně probíháte, jak zvětšujete svůj item level a projíždíte storyliny dalších zón. Proto, abyste dosáhli dalších týrů, tedy vždy potřebujete dosáhnout určitého item levelu a zároveň splnit jistou část příběhu, tedy pravděpodobně vždy příběh do nějakého dalšího kontinentu, opět označené bledě modrými a fialovými questy. Upřímně v tuhle chvíli je celá hra hodně intuitivní a vždy vás těmi questy navede tam, kam máte jít. Nicméně dostat se do samotného týru 3, což je momentálně nejtěžší content, vám opravdu nějakou dobu potrvá. Počas vašeho grindu se potkáte s několika mechanikami na vaší postavě. První takovou, na které je spousta otázek, je engraving. To jsou v podstatě jakási znamení, nebo pokud to chcete připodobnit vovku, tak glyfy, které vám dávají jisté bonusy, nebo naopak i znevýhodnění, a vy podle vašeho daného buildu a gearu to musíte nějak vybalancovat, abyste dávali větší damage, nebo vaše ability byly obecně silnější. Jsou tedy pozitivní engravingy a negativní. S negativními engravingy se setkáte především na ability stonu a na špercích, kdy každý z nich, který vám padá, vám dá zpravidla 2 body do nějakých pozitivních a jeden do nějakého negativního engravingu. Jakmile na čemkoliv, ať už negativním či pozitivním engravingu, nastřádáte 5 těchto bodů, otevřete si tím tier toho daného engravingu, na které vám začnou platit dané bonusy či postihy. Na své postavě můžete mít ty pozitivní engravingy posílit ještě 2 volnými sloty, kam dáte svůj vlastní naskillný engraving, který si odemykáte pomocí knížek a vylepšujete si ho. Doporučuji tedy najít si nějaký build a podle toho se řídit, které engravingy jsou na vás dobré. Kromě engravingu sbíráme počas vašeho cestování i kartičky, které pokud si naklikáte na nějaký set, vám dají určité bonusy právě podle daného setu. Zde opět doporučuji postupovat dle vaší klasy a najít si nějaký build. Nicméně tohle všechno chcete řešit až spíše ve chvíli, kdy si zvyknete na mechaniky bosse, nebo když jste schopni již dané vybrané engravingy dát na maximální tier 3, abyste z toho měli maximální bonus. Pokud jen děláte zatím nějaký jen ten počáteční endgame content, zase to tolik hrotit nemusíte, ale později to po vás bude rozhodně vyžadováno. No a kde ty buildy hledat? Upřímně po netu je spousta návodů, videí a spisů, takže doporučuji trochu pohledat, nebo se třeba zeptat ve své guildě na nějaká doporučení. Já osobně třeba používám stránku maxroll.gg a nemůžu si s paladinem stěžovat.
Většinou budete těch buildů potřebovat víc na raidy, chaos dungeony, případně nějaký na open world content jako takový, takže prostě hledejte a stavte dle libosti. Můžete si zde uložit více do buildů, nebo si na ně odemknout více slotů, ale já třeba za paladina používám dva a zatím mi stačí. Tudíž šťastné buildění. Mimo honění gearu je zde ještě jeden velmi důležitý content, a to sbírání semene, tedy Mokoko semene. Ty najdete na každé mapě a můžete si za ně vyzbírat poté i spoustu různých zajímavých odměn. Za 1200 Mokoko semen máte tu absolutně nejnutnější a nejlepší odměnu, a to transformaci ve velké Mokoko semeno. Pokud se tedy chcete vydat na toto dobrodružství za semeny, doporučuji stránku papunika.com, kde si můžete otevřít každou mapu a každé semínko si tam dohledat. Nicméně nepočítejte s tím, že každé jen tak seberete. A to ještě není vše, co můžete v této hře prozkoumávat. Máte před sebou totiž celý oceán. Ten je plný různých ostrovů, kde je každý trošku jiný, s jinými questy a jinými odměnami. Také zde můžete získat další Mokoko semena, nebo i speciální odměny, jako jsou třeba transmogy, transformace, goldy, nebo i měnu na honění gearu. Opět těch ostrovů je velká spousta na to, abych tady řekl všechny, na kterých jsou nějaké věci, které se vyplatí, a zase existují stránky, které vám řeknou, kam se vyplatí jet a kam ne, nicméně doporučuji prostě objevovat a zjišťovat, co kde je. Já třeba takhle objel Panda Island, kde jsou překvapivě jen pandy a získáváte hromadu modrých i oranžových krystalů jen za to, že zde spíte v převleku pandy. A podobných věcí je zde mnohem, ale mnohem více, třeba i nějaký daily bossové, world bossové a tak podobně. Prostě doporučuji to různě prozkoumat, je toho opravdu, ale opravdu hodně. Abychom si to tedy nějak shrnuli, tak endgame je tedy hlavně o sbírání gearu a honění semena. Teda, honění gearu a sbírání semena, což nezní sice jako rozdíl, ale v podstatě o tom to je. Pokud se tedy do hry teprve dostáváte, doporučuji tedy hlavně splnit hrad Vern, udělat si první chaos dungeony a nazbírat nějaký ten prvotní gear a věřte, že poté hned pochopíte, jak to funguje. Když tak vždy následujte fialové questy, které vám pravděpodobně nějakou tuto důležitou funkci hry ukážou. Případně u každé funkce není i video s krátkým návodem. Jinak toto mé video je jen takový úvod do endgameu. Je zde ještě hodně funkcí, které jsem ještě nezmiňoval a se kterými se potkáte spíše v pozdějším endgameu. Ale věřte, že jakmile se vyznáte v tomto začátku, tak vás další věci tolik nerozhodí a opět, ve všem vás hra úžasně dokáže navést, na rozdíl od ostatních MMORPGček. No a to by bylo pro toto video vše. Já vám děkuji za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál. Do komentářů napište, jaký zatím máte item level, případně kolik máte nazbíraných Mokoko semen. No a já už se nyní s vámi loučím, přeji vám všem příjemný zbytek dne a nezapomeňte si pořádně pohonit gear.